Ahoj, zase nějaká recenze nářadí, co jsem postupně pořídil. Dneska fréska horní ohraňovací od Makity, označení RT0700. Vlastně tahle ta, buď můžete koupit jenom tuhletu ohraňovací frésku, nebo celý set, vlastně tam jsou nějaký stanice, nějaký příslušenství, takže já mám CX2E označení. Já vlastně původně jsem chtěl koupit jenom tuhle ohraňovačku, protože se mi to prostě líbí, prdnu tam frézu s ložiskem, v jedné ruce krásně ohraňuju, nebo si to prostě přidržím, ale je to prostě lehonká mašinka. A co takhle jsem viděl v truhlárnách nebo tak, tak ji prostě tam má a funguje už několik let. Takže jsem si ji chtěl pořídit, ale v té době prostě v České republice nikde nebyla skladem. A kamarád nebo kamarád obchodák, s kterým jakoby přes něj beru nějaký nářadí, tak mi nabízal dobrou cenu celý tenhle ten set. Jako nejdřív jsem nechtěl, protože jsem si říkal, že je to zbytečný, už to je zase víc peněz. Nakonec jsem rád, protože k tomu je ten Cisteiner, takže na montáž prostě to tam dám. V dílně teda tam frésku nemám, protože tu mám furt připojenou v elektřině. A vlastně mám tam ten rádius nebo tu frézu, kterou používám při daný zakázce a mám ji vlastně hozenou v šuplíku. Takže v tomhle furt mám jenom příslušenství. Tak, kdybyste si koupili klasický ten základní set, tak tomu je vlastně tahle ta ohraňovačka plus takovýhle vehement, nebo jak to nazvat, ten se vlastně přidělá sem a kdybyste neměli frézu s ložiskem, tak můžete vlastně nahradit tohle ložisko. Já to neplánuju používat, protože to nepotřebuju, protože většinou ty frézy mám prostě s ložiskem. Pak tam je vlastně jedna stanice, z který vlastně já udělám klasickou horní frézu, takže vlastně tady vydám klip, vemu vlastně ten motor. Dorazím až úplně dolů a pak vlastně jako klasická horní frézka přes pružinu a tady vlastně zajišťuju. Jo, má to tady i hloubkový dorazy. Takže vlastně z toho udělám klasickou horní frézu. Takže na ty menší věci si myslím, že super věc. Tak, pak tam dál máme vlastně příložník. Ten můžu přidělat jako na tu, jak na tu ohraňovací stanici, tak vlastně i na tu klasickou. Pak tam je ještě jedna stanice, nebo základna, to je vlastně pro úhlový nastavení, takže zase povolím klip, vemu. Sadím a vlastně tady tu hloubku nastavuju tím, jak to tam hluboko vsadím. Takže touhle třeba fréskou, tady mám drážkovačku, tak bych teď mohl dělat 45 fazetku. Jo, když tady nastavím ten úhel. Konečný je 45. Je tam šipečka, je to takový ne úplně pevný, ale pro nějaký provizorní použití asi dostačující. Ale zase já, než abych, bude se to třeba hodit, ale víceméně ta zásoba těch stopkových fréz, radši to budu řešit, koupí nový stopkový frézy, která tady bude a použiju, než abych používal toto. Nějak mě to nepřirostlo k srdci, kvůli tomu, že vlastně ta fréska je prostě nevyvážená, ale na nějaký určitý věci by se to mohlo šiknout. Tak, pak tady je vlastně ještě držadlo na výměnu, který vlastně si můžu dát místo tohohle madla, že bych to měl jako ohraňovací frésku s jednoruční s větší základnou. A pak tady jsou kryty na odsávání, jak pro tuhle základnu, vlastně dva, tak pro tu ohraňovací,
Myslím si, že jediný, co tak bych použil asi u tyhle základny, a stejně si myslím, že ne, protože ta fréska je lehonká a ta hadice by prostě furt zadrhávala nebo nějak to váhla a překážela. A jak jste viděli, tak mám Tritona, takže tohle je spíš doplňková fréza na ty, fréska na ty menší věci. Takže nebudu dělat žádný velký úběry, takže buď na montáži, abych někomu neprášil. Ale tady v dílně si myslím, že ty odsávací kryty já používat teda nebudu, protože ty úběry nebudou nějak extra velký, takže se z toho nebude za stolik prášit. Na to ohraňování teda určitě to odsávání dávat nehodlám ani nebudu, protože opravdu to překáží. Tak, to jsme viděli. Tohle taky. Já třeba ten příložník, párkrát jsem už teď vlastně použil a můžu říct, že si ho, než abych ho dával na tu velkou základnu, tak si ho dám na tuhle malou. Jo, protože zase, vemu to jednoruční, je to prostě lehonký. Vemu, tady si to chytím hezky, aby se mě nepřeklánil a jedu. Jo, a ta stabilita, na to, jak ta základna je malá, tak ta stabilita je dostačující. Tak, abych jenom nechválil, tak co mě teda vytáčí, tak oni vychvalujou tady ten hřebenový nastavení vlastně hloubky, protože u ty základny, jakoby, jak to, z toho uděláte horní frézku, tak tam máte proti pružině, můžete si udělat doraz a tak dále. Tak u tohohle je vlastně ten hřeben, ale jak vidíte, tak prostě ty zoubky mají prostě klunt. Takže já to povolím a rozhodím to úplně. U nějakých malých rádiusů, třeba u R2, tam prostě stačí desítka a je to, už to není ono. Takže buď to nepovolovat úplně, ale já si spíš to povolím. Držím vlastně v ruce a lehonce si to zasunu, než abych to dělal přes ten hřeben. Takže to nastavení v ty ohraňovací stanici nebo základně není úplně nějak jako dokonalý. Ale na druhou stranu, na začátku zakázky vím, že tam budu dělat třeba celou zakázku R2, dám tam R2, upnu ji tam, nastavím si to na vzorku, upnu a víceméně tu to nerozdělám za celou tu zakázku a jedu furt. Takže není to zas nějaká tragédie. A musím říct, jsem mile překvapen, i kdybych si koupil jenom tu základní verzi, tak prostě stejně tady bude furt přiknutá v dílně v elektřině, a protože to prostě vemu a jedu. Jo, je to jednoručka, krásně. Já jsem se třeba při tom ohraňování s tím Tritonem opravdu natrápil. Musel jsem se tam dát ze spoda tu desku velkou, aby se to drželo, aby se to nepřevracelo, jo. Že ta hodně velká váha prostě šla mimo ten dílec. Když jsem třeba dělal dveře a tak dále, tak jsem to musel držet prostě dvouma rukama. Teď mám zase se někde zasekával kabel. Prostě tohle ne, jo. Tohle je prostě malinký kocourek, prostě který vemu jednou rukou kabel a jedu. Jo, takže super. I docela jsem se divil, jak ta fréska je tichonká. Má vlastně i měnění otáček, takže jednička. A šestka. Takže za mě můžu doporučit, ale není to prostě na žádný velký frézování. Kamarád jí má, párkrát tam už jí má díl a nesmí tam prostě dát větší stopku, jinak to rozhodí prostě ložiska nebo začne to prostě vibrovat. Ale na to ohraňování R6, prostě R2, R3 prostě, nebo fazetka 45, si myslím, že to je super. Takže za mě můžu jenom doporučit a za ty peníze můžu vytknout jenom jediný co, to nastavování ty hloubky, ale za ty peníze jsem to schopný přejít a jsem opravdu spokojený. Takže doporučuji a ahoj a u dalšího videa.